Prostorné, moderní a zcela nové bydlení v Ostravě Zábřehu. Tato 3+1 po kompletní rekonstrukci se vám rozhodně bude líbit. Pohodlný život vám zajistí dostatek prostoru díky 70 m2 podlahové plochy, kuchyňská linka na míru, včetně vestavěných spotřebičů, nebo nová koupelna s vanou i sprchovým koutem. Pod bílou omítkou se skrývá nová elektroinstalace a ve všech pokojích byla vyměněna topná tělesa. Díky orientaci bytu na východ i západ je byt prosvětlený po celý den a zasklená lodžie je dalším příjemným bonusem tohoto bytu. A vám už zbývá se jen zabydlet třeba takto. Okolí toho nabízí taky spoustu. Na procházky se psem, zaběhat nebo na kolo můžete vyrazit k řece Odře, na něco dobrého zaskočit do restaurace ve známém zámečku Zábřeh a nakoupit můžete v Lidlu nebo v Avionu. Věřím, že vás zaujal tento byt stejně jako mě a budu se těšit na společnou prohlídku.